vyzkoušel všechny posty, takže brána vyhrála, protože jsem líně a nechtěl jsem běhat. Ve správnou dobu a na těch správných místech potom v té bráně, že jsem ten zápas vlastně v tom poločase podržel a ten úspěch vlastně dostal. Můžu říct, že po zápase s Ajaxem, když lidi starší důchodci začali brečet, to prostě potom zjistíte, co jste vlastně dokázali a co jste těm lidem vlastně.